hrát, ale rozhodně by měli pracovat na střídání. Podívejme se na to, co tam předváděli, které by jinde střídat. Ovšem, odevřeli mu dveře tak, aby vypadla. a on leží. Komarov, který se tlačí na střídačku, tak to střídání také nezvládne. Nakonec všichni tři finové, kteří šli z ledu nebo na led, leželi. Myslím, že na tom by mohli do mistrovství světa hodně zapracovat.